že úkol byl splněn. Protože za tak krátký časový interval, co byly 4,5 měsíce, všechno připravit do republiky, vzít to, naložit, de facto přerozdělit na ty 3 balíky, ten, kdo byl vlastně do té České republiky, potom pro místní samosprávu a pro koaliční partnery, byly další části toho materiálu, který tam směřovali, tak to bylo tak náročné, že opravdu ten čas utíkal tak rychle, že už nás hřálo. Když každý objekt, každý kontejner ze základny odjížděl, tak jsme věděli, že se to blíží a že brzo přijde konec. Jsem byl asi 4. kontingent, jestli se nepletu. Byla to ještě rota na základně Šajkovac, de facto jako 2. jednotka, kterou jsme se tam přesunuli. Nemyslím si, že v té době jsme ještě měli představu, že se tam nasune celý prapor československý, takže jsme to brali trošičku jinak než potom později, ale ten úkol byl jednoznačně zabránit napadení strategickému místu, co byla vodárna, která zásobovala celou podolskou oblast, včetně části Prištiny, pomoct těm lidem to tam trošičku zprovoznit, tak aby ta vodárna začala fungovat normálně ve prospěch ostatních. A co se týká dalších věcí, tak samozřejmě ta bezpečnost, která tam v té době nebyla. Ať to byly polomitratní skupiny, jak to byly různý násilnické skupiny, ať to bylo nehorázné množství zbraní, které putovalo mezi těma lidma, tak tam de facto, když cházelo k odzbrojování, tak byly běžné silniční kontroly, domovní prohlídky a zabavovali se větší množství zbraní. Takže nejprve tam nastali nějaký řád a pořádek. V tom 2000-2001 nebylo nic nezvyklého, že lidi nosili u sebe zbraň, ať dlouhou, tak krátkou. A KFOR si myslím, že se udělal sakra velkou práci, když ty zbraně se snažil eliminovat na to minimum a to se podařilo. Mám tam spousty známých, s kterýma kdykoliv jsem schopen jít na kávu, posedět si v restauraci. A na tom nebo velitelském postu jsem s nima vycházel jako s kolegy, jako se zaměstnanci, jako s občany Kosova. Úkol náš poslední by si zněl jasně, zrušit základnu a všechno odstěhovat. A co se týká tohle problému, tam neměl nikdo, protože víme dobře, že tak krátký čas, který jsme dostali na tenhle úkol, tak směřoval jenom k jediný práce, práce a práce.